Vítejte u speciálního dílu TOP 5. Ptáte se, proč je ptám? No jak víte, tak naše planeta má mnoho problémů, jako znečištění, přelidnění či Justin Bieber. A když už jsme si mysleli, že nemůže přijít nic horšího, objevili se zombíci. Skoro všichni už byli zombíky nakaženi, ale pár hrdinů ještě přežilo. Přežít zombie apokalypsu není vůbec žádná legrace, protože musíte furt jen zabíjet, zabíjet a zase zabíjet. Pojďme se tedy podívat na 5 nejlepších zombie killů za uplynulý měsíc. Jako pátý nejlepší zabiják byl zvolen Andy. Ten má ve svém arzenálu zbraní vrhač plechovek, sticky launcher a flashu. Andy je tak trochu mago. Počkal si, až bude kolem 6 zombíků a až teprve pak začal jednat. Využil každou zbraň, dokonce i láhev, a všechny vypil. Onyx je něco jako Andy, prostě se s ním nepáře a naskočí do houfu. Jakmile ale skočil, uvědomil si, že mu došly náboje do brokovnice. Vytáhl tedy svou starou dobrou pistol a postaral se o ně v Simir stylu. Každý správný zombie bijec ví, že jediná zaručená cesta, jak zabít zombíka, je střelit ho do hlavy. Jak můžete vidět, tak Visi si tohle pravidlo přímo užívá. Vlk se za úplňku vydal na lov se svojí snipu a věřte, že nevyšel na prázdno. Zombíci tam skákali a lítali jak smyslu zbavení, ale vlk zachoval chladnou hlavu a sázel tam hlavy jako vejce do skla. Ale ten nejvíc brutální zombie bijec je klon. Tomu na 4 zabití postačil pouhý nůž. Dostal se těm zrůdám do zad a každou bodl pěkně do zátylku. Nože Henkova prostě nikdy nesklamou. V hlavních rolích české vznění Petr Krejcar, kostýmy Lukáš Bubník, střih Lukáš Bubník, scénář Petr Krejcar, režie Lukáš Bubník a Petr Krejcar. Pro Playzone TV připravila Hitman Pictures 2012 společnost s ručením omezeným.